Čus, já vás vítám u nového videa. Dneska si dáme takový trailík, který je v nějakých částech docela těžký, někde lehký. Dáme si to tak dvakrát, jednou přes na helmu, jednou na prsák, ať jsou ty záběry i nějaký jiný. A nějak ukážu, co tady vyrostlo. Tak jdeme na to. Tak jo, jdeme na to. A první část je tady dost jednoduchá. To je jenom takový přejezdy. A takový skok ze šutru. Další. Tady ten je takový jenom rychlej. Tady je dojezd do klacků, aby se nějak rychle nenašlo. Tak a rovnou do druhé části. Tady. Tady takový dropík. A tak jsem tam hodně vyjel. To nevadí. No a tady je druhý dropík. A najez na cestu. Je lehký. A tady je třetí část. To je nejtěžší. A hodně se sype. Tady změnu drop. To je smysl. Nemám stopu. Je hodně pomalu. Yes. Je to hodně sypký. Tady jsou nějaký i zatáčky. Mám stromů. Doprava. Aha. Tady je přeskanku. Tak, já jsem zase opět nahoře. Tady s kolem. A teďka si to jdu dát tady na helmu a jako budu to tam mít po hodně dlouhý době, takže vůbec nevím, jestli ten záběr bude z toho dobrý, takže kdyby to nebylo nic moc, tak se omlouvám, ale budu to tam mít asi po druhý v životě, takže ty záběry možná nebudou tak dobrý, jinak si nám teďka ještě dolů sedlo a hnedka jedem. Tak jo, doufám, že tu kameru bo něco neurazím teda a můžeme jet. Tak to druhá část, jsem trošku nastavoval kameru. Tamhle je velmi dobrý. A to můžeme jet. No, tady je to docela náročný. A tady další drop. Yes. No, jsem bouchnul kamerou, vidíte. Tak se nic nestalo. Jo, tady už je nájezd. A třetí část. Snad se mi to teďka povede tady. Yes. Přes sklady. A je to těžké místo. Hodně na brzdách to je. Je už je to jenom takový, aby se to vyjezdilo. Ale tom to bylo úplně perfektní. Přes šutr. Tady doprava. Jo, a tady máme tady to těžké místo, na které se musím koupit. Jo, z toho ne. Tak to bude v pohodě. Je to dost na brzdách, no. Dobrý. Jo, to je skvělý. Tak, já se ještě tady vedu na druhý kopec. A potom dáme, tady se nějak porozhlídneme. Na nějaký pěšince možná. A nebo půjdem na moje skoky, které jsou taky fajn. Že si trochu pojezdíme i skoky. Tak já jsem si ještě musel dát dolů sedlo, ale už to mám, takže můžeme jet
Teďka dáme Easy Air. Ty vole, bažant. Kurva. A dobrý, rychlost furt tady je. Jajda. Oh, teď jsem je docela na mále. Jo, teďka si dáme Snake Line. Lineu. Co vidíme? Tady dvě boule. Sharpoon. Tady jsou rychlosti. Tady jsou už dva větší. A tady je boun. Jo, teďka si dáme ještě Deadlineu. Teda já nepojedem s Deadem, ale pojedem se napojit zase do Airky. Protože Dead ještě není v provozu. Tady je poslední line, která se už nějak prouzuje. Je tady step up line. A jdem na to. Je to trochu rozbitý. Tady dvě boule. A tady bohužel ještě nemáme dodělaný dopad. Jo, pokud se ti video líbilo, můžeš lajkovat, sdílet, komentovat a odebírat. A já s váma pro dnešek koučím. Čus.